Možná je to lepší ten izraelský čečup. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Tady. Tak relativně dobrý, ne? Na 25 metrů. Tak co, jak to vidíš? Já nikdy nevím, já to mám jako loterii. Ale jo. Jde to. 2, 3, 4, 5, to už jsem minul. OK. Dělají rám. Jako rána je to minimálně. Civilkář. Nešel jsem na vojnu kvůli tomu, že mám odpor ke zbraním.